Packer så to to tyka. Vlad Korgen. Ale Smitka. Já se vidíš? Já te vidím tebe. Kde karaš tu máš? Potřeba vlakal karaš? Da. Karaš velký? Da. Dobré. Dáme. Dáme, prodloužáme napřed. Kam? Cuk. Soses, 21. To je karta. Odbelázali jsme, kde tuky. Posto ses S9. Od tuky, posto se S9, otivano do Curych. OK, jdete na mene. Jdete na mene. Vláčte trkva. Nekrasivá kaštička, vižda. Nova krasivička, Horgana, pardon. Panty španče se sešte. Каштичките долу. Горе. Горе. Ето на мене. Тук ми даваме морче.